těšíte domů, že jo? Patří? Na ty výzvy. Na tu pračku. Prosím tě, ty. Jste to pokoněli vedle své. Kdo má doma novou pračku, tak se na ní těší. Jo? Tam se taky pokazila pračka. No. Doufám, že máte i valchu, ne? Ne, to jsme měli, ne. Ale to nějaké. Ne, ten jenom zvon. Můj děda taky pral zvonem, takže to je klasika, no. Válka byla předchůdce zvonu. Jo. Ne, to už, to v naší rodině je to stará tradice, zvonem. Ale moderní vymoženost. Ne, nejlepší. Neposkolné společnosti. Já to tam nemá kdo říct. Dneska jak přijedu. Tady máš jak... Naše praška má intuitivní ovládání. Když se chce, nebo nechce. To je hudba budoucnosti. Ahoj. Před 3 lety jsem onemocněla rakovinou. Po operaci jsem si prošla náročnou půlroční chemoterapii. Chodím na pravidelné prohlídky. Zatím je všechno v pořádku. Způsobila jsem si svou nemoc sama. Co mám dělat, aby se mi nevrátila? Děkuji za odpověď. Pokračuje to, co bylo vlastně včera. Chyba. No. Jsi se tam vloudila nějaká chybička. Samozřejmě, že v tom duálním vnímání tím, že je tam duální vnímání, tak jak jsme mluvili o té lásce, a v tom duálním vnímání je vlastně láska a nenávist, a je to jedna energie, jenom jinak se projevuje. A ta láska, ta vlastně univerzální, ta je jedna mince o dvou stranách. A vzájemně se doplňuje, to je ta harmonie a rovnováha. Tak to platí i tady u toho, že do toho trojúhelníka nahoru můžeme dát, vše se jenom děje. A pak se to rozdělí a v duálním vnímání to vnímáte příčina a následek. A protože tam je to takhle rozdělené a vnímá se to, tak se to tak jeví. Takže k té otázce, sice už byla dána odpověď. Takže způsobila si to sama, no ano i ne. Ne z pohledu toho, že všechno se opravdu děje. Pouze se děje v celé přírodě. Nezeptáte se, jak je to možné, že ten strom, který jenom roste, jenom je, a má nádory, nebo nemá. Spousty. A nám se to líbí, protože to je takové, jsou krásné samorosty. Vidíte? Neptáte se na příčinu a následek. Proč? Protože celá příroda jede vlastně v tom, že všechno se jenom děje. A lidská mysl tím
že vnímá některá mysl duálně, tak tam se to takhle rozdělí a je příčina následek. Ale to je pouze, že se to tak jenom jeví. A tím, že mysl v tom jede, tak to pro tu mysl platí. A to už je vlastně odpověď, ale ten klučina už tady vlastně není jakoby pokračování i toho krásného popsání, co se mu děje, že z pohledu té celistvosti žádnou chybu ten kluk nedělá, prostě to se děje. A z pohledu toho duálního vnímání, což tam nebylo by to napsané, neřešila by to ta hlava, takže tam je to duální vnímání, tak tam platí ta příčina následek. Ale nemusela. Takže jsme tady teď u toho takzvaného jakoby vysvobození z toho věčného koloběhu příčiny a následků, kdy samozřejmě mysl, která vnímá duálně a doví se, že něco má příčinu, pak následek, tak se to chce teda nějak přijít na to, zjistit to. A když to zjistí, tak po určité období, není to trvalé vysvobození a po určité období, někdo to má kratší, někdo delší, tak úleva přijde. Teď asi víš vlastně u lidí, s kterými takhle pracuješ, že tam ta úleva je pro tu mysl, protože ona na to přišla a teď tam má ještě vlastně program, že já to můžu změnit, což pro tu úroveň se to té mysli nebere, protože to je jiskřička naděje pro tu mysl, že já to můžu změnit. To té mysli takhle nebere, pokud se tam nachází ještě tvrdě tady v tomhletom, tak a hledá cestu ven. Hledá, chvilku nachází, pak prostě se objeví jiné, hledá a přijde k takzvané té únavě a to už se otvírají dveře vlastně toho trvalého vysvobození, takže vede všechno k tomu trvalému vysvobození, nebo nevede? Ano. Otvírají se dveře vlastně toho vysvobození a to už je odpověď i na včerejší, ale zřejmě tam mysl by to ještě tak netřeba, na včerejší ten krásný dopis, krásné sdělení od toho Klučiny, že vysvobození není, že se musí změnit ten příběh podle té představy té mysli. Vysvobození je, že té mysli to nebude vadit. A když to té mysli nevadí, tak ten aparát je na jiné vlně, na jiné frekvenci, nikoho neirituje v tomhletom, čili tam je vysvobození. A i kdyby ještě něčím iritoval, kdyby to dobíhalo, tak tam není nikdo, kdo to vnímá. Kdy je to pro tu mysl problém, tam není žádný problém. No není, protože tam to není přesně řečené, že tak je to vnímané, protože tam není nikdo, kdo by to takhle vnímal. To je pouze jakési no je to samozřejmě, že to tak prostě je, že tak, jak je, tak je to ta harmonie a ta rovnováha. Takže tam, jako tam byla ještě druhá, že co má dělat, aby se to nevrátilo, tak to je jako, že se pokusit. Je jenom přítomnost miláčkové. Mm-hmm. Takže tam to je odpověď, díky tomu, že si na to tohle. Mm-hmm. To je ta odpověď, že ať ta mysl více se stále vrací teď. Teď je zdravý. No tak jaký je problém? Teď. A kdykoliv, samozřejmě do mysli se to určitě vrací v tom duálním vnímání a co když, tak zase si uvědomit a spíš, aby ta mysl zkusila se naladit na tu frekvenci, to už je očkování té mysli,
za vděčnost, že je to teď takové. Teď je to takové. Stejně když odejde z toho příběhu, už tam není ten herec, který hrál určitou roli ve vašem životě, ať je to dítě, nebo partner, nebo nějaký blízký člověk, a odejde z téhle hry, vy tomu říkáte smrt, už nehraje tam tu roli v tom fyzickém těle. Tak samozřejmě je určité období, je v pořádku, kdy se pláče, vyplavují se endorfíny, takže dochází k uvolnění, pokud to není dlouhou dobu, pokud je to jenom určitá taková přechodná doba, a potom, ať mysl se taky naladí na to, že taková velká vděčnost, že vlastně s tím dotyčným, nebo s tím, kdo vlastně odchází, že mohl prožít vlastně kus toho příběhu, vděčnost. Mm-hmm. A úplně se změní vlastně ta frekvence té mysli, že, mm-hmm. že vlastně je fajn, že jsme prožili krásné chvilky. A to nemusí být, že umře, ale třeba, že odejde, ne? To je jako stejný. Někam. Za jiným. Můžete k tomu ještě dodat vlastní zkušenosti. Takovou zkušenost vlastní, když jsem měl taky různé takové strachy, fobie a všechno. A už i jako, už to bylo dost. Tak jsem si prostě jenom uvědomil, tak mě zabijí. Zabijí mě. Dobré, jsem připraven, říct zabijí. Uvidíme, přestanu existovat. Tak zkus. Zabijme, jestli přestanu existovat. Vyšel si tomu vstříc. A mozku to jiskřivo, fakt jiskřivo. A ta mysl zastavila. A otočila se na toho, kdo jí to říká. Z těch obrázků venku. A smolka. A viděla, že vlastně ona, ta, ona nemůže zemřít taky. Že ona je taky nesmrtelná. Že než je otočená na ty obrázky, jo, které pomíjí, tak se bojí. Jo. Najednou se přestala smrti. Jo, vyšla vstříc vlastně tomu strachu. A moje zkušenost je, že tím uvnitřněním vlastně ta vděčnost se dostavuje jako sama. Souhlašený, ano, je to tak. A úplně člověka zahletí, když třeba s maminkou jsem neměla nějak ideální vztah, jo. Ale to už jako poslední týdny tak jako přicházelo, prostě moc hezký. Jo, je to tak. Takže jako tomu strachu řekl jste mě zavě, nebo komu? No, tomu strachu, tomu pocitu. Že ten strach, to je vždycky nějaký strašák. Když se tě bojím, tak pojď v té nejvyšší síle. Stačí takhle k tomu. Měla Marcelko, před lety si na nahrávce řekla, že smrt se v astrálu, že po smrti se v astrálu ne, nejsilnější program myslí tak dlouho omílá, až dojde k jeho uvolnění. Teď však říkáš, že programy stále jsou a tělo po smrti nic nevnímá, protože nefunguje mozek jako zobrazovač. Je to tedy tak, že po smrti není nic, jen vědomí se stále zobrazuje ve všech postavičkách a v astrále se programy neuvolňují? Hodně věcí se vám trošičku jinak říkalo než teď, protože mnohé by opravdu mysl nedala. Však ještě teď, když někdo přijde poprvé, tak jsou tam jiné představy, jiné očkování a ta mysl by to přece chtělo takhle, že jako já, jako Marcela, budu přece po smrti existovat. Jako já, jako Marcela, budu jako existovat. Takže tam se šlo krůček po krůčku, stejně jak se říkalo, že když jste se ptali, a to nemáme svobodnou vůli, není to tak dávno, pár let. Aspoň při tom pozorování, něco takové, já přece rozhoduji. A tehdy už to chtělo jakoby říct, že ani tohle ne, a najednou ne, jo, tady tuhle tu máte. No, a pak se to i tohle smetlo, ještě více věcí se vám smete.
To se smetlo na posledním semináři v Brně před covidem a pak 2 roky bylo, aby si to zpracovali. Jo. To bylo to poslední. Ale teďka se to přežvikuje. Jasně. A ty jsi tam natvrdo řekla, že jsi jako natvrdo to řekla špatně, protože by to nedali, ty myslí. A že to vlastně bylo řečeno záměrně. Že mají svobodnou vůli. Jak myslím si, že jak to prožívat, nebo jako to, jak to neprožívat. Nevím. Takže takové některé drobky ještě na tom stole jsou. A ty nejsou tak důležité. No. A co se týče k tomu ještě obsahu mysli, tak vědomí samozřejmě zůstává, ale vědomí přece není jenom klidový aspekt, je i dynamický v projevu a to je obsah mysli. Všechno je obsah mysli. Všechno, co je projevené, tak jak to vnímáte vy, když je to trošku jinak, ale budeme to brát tak, jak vlastně tento aparát vnímá tento projev, tak to zůstává. Takže v podstatě tam to byla taková pololež. No, to zůstává. A dál se projevuje stejně, jak to vědomí nepřetržitě se projevuje nezávisle na tom, který aparát už vlastně je vyřazený z provozu. Tak nepřetržitě, tak stejně i ten obsah mysli se nepřetržitě projevuje, záleží na frekvenci, jak ten aparát je nastavený na tu frekvenci, no a přes tuhle frekvenci se ten daný obsah zase projevuje. Ne přes jeden. V jiných aparátech. To. No, tak. Jo, já jsem si dovezl jeden aparát sebou, kde se to taky projevuje. Tak to je tak, že ten obsah mysli jakoby není náš, nebo jak to říct, že to prostě jenom na tu frekvenci se naladí. A tím, že ta mysl je ještě třeba hodně naočkovaná, že on je můj, to jsou mé vlastnosti, takové mám, takový mám obsah mysli, takové mám programy, tak se to tak jeví, že po smrti vlastně existujete dál. Takže když se stotožňujete s obsahem mysli. Že ta osobnost teda taky to nebude dobře řečený, ale že má jakoby spíš tu frekvenci, že se ladí a tím si přitahuje ty myšlenky? Tím se to samo přitahuje. Ale ta osobnost má taky spousty frekvencí. To je tak, jakýkoliv přístroj. Prosím? To se mění jako během dne, že? Ano, podle naladění. Co jsou to ty drobky na tom stole? Zatím je tam nechále. To se nemůže říct, protože by to ztratilo význam. A můžu teda svůj příběh, kousek toho, teda svého příběhu, jak vlastně tady bylo té smrti toho jako blížního, tak vlastně mi byl odebrán přítel a já jsem měla jakoby dvě možnosti, buď se z toho zblázním, anebo půjdu cestou Boha. A tak jsem vlastně jakoby prosila, aby mi Bůh pomohl a vlastně jsem se jakoby tak uvnitř měla teda hodně a když jsem se podívala zpátky na ten obrázek, tak jsem vlastně, mi bylo řečeno, že Tomáš nikdy neexistoval, celou dobu si to byla ty, celou dobu jsem to já, byla jsem to já a já jsem se dívala vlastně na ten obrázek, já jsem se úplně tomu smála, že vlastně já jsem byla celou dobu se sebou, to jsem byla celou dobu já, Tomáš neexistoval nikdy, jo, takže vlastně jsem pochopila, že všichni jsme vlastně tady, všichni jsme já, každý já a takhle mi jako bylo vlastně pomoženo. A prožila jsem, jako by mě to trochu vcuclo do takového světla a prostě té nesmírné lásky a vlastně jsem pochopila, že je všechno v pořádku. Jo? Že vlastně se vlastně nic neděje, že je vlastně všechno v pořádku. A mohla jsem si opravdu, jsem věděla, že si můžu vybrat, že buď se zblázním, anebo se prostě jako to tak přijmu, že to tak je a budu prostě žít jako dál a nesmírná vděčnost za toho človíčka, 4,5 roku prostě lásky, štěstí, dobrodružství prostě, jo, a opravdu jsem vlastně psala i